Tak, je tu, jak přidat obrázek do Photopea. Tak, buď tady si přetáhnu přímo takhle obrázek a vidíte, tady jsem hnedka to zobrazil a mám ho nahoře. A nebo, když to chci udělat trošku jinak, tak dám tady Open and Place, tam tak a dám třeba tady ten a zase jsem tady to zobrazil. Nebo ještě třetí způsob, to je Open, a zase ten první, to je jedno úplně. Teď jsem ale otevřel na druhé stránce, co teď? Skopíru ho, CTRL-V a já mám ho tady. Tak, si tady s ním třeba jenom pohraju a dám tady 5. Děkuji za zhlédnutí videa. Jestli se ti tohle video líbilo, můžeš mi dát like a odběr pro více takových tutoriálů a dolů do komentářů napiš, na co bys chtěl tutoriál příště. Zatím ahoj.